Hanesu! Nazar! Ne, to já budu dělat Tak jo? Per to rozíky lumny! Za to nepřespírej tak ty. Herče. Hanez je ochotník taky. Ochotník, on hrál do Naki Kota! Hej, zrovna ty, který tam stojí. No. No? No, tak mi to dopověz. Ochotníku. Kdyby to vadilo, protože já mám to furt a já mám teda první potřechil. Podržím. Potřechil vždycky, no teď už by mi to fakt tak nevadilo, protože já si ho vždycky utopím. Musím pak zhánět úplně. Ne, já jsem si úplně představil, že byste měl. Hanes! No? Udělej uvědomělýho medíka! Uvědomělý medic, děláš to úplně přesně. Dívá se... Jako na přednášce z gynekologie. Dobrý!